Dobrý den, já vás vítám u druhého dílu videokurzu Malujte si pro radost, který je samozřejmě taky zdarma pro vás. Tak, co jsem si pro vás dneska připravil? Dneska si ukážeme, jak si namalovat jednoduchý smrk, nebo několik smrků. Tak, postavil jsem si teda takovýhle plátínku malý na výšku. Mám na něm to, co jsme se naučili v minulém díle, kromě těch mraků, to znamená, vy už mraky samozřejmě umíte teď, krásný. Takže mám podkladovou olejovou bílou a mám barvu nebe. Jo, v tomhle případě je to teda krásná jednolitá plocha. Tak, to už taky umíme. Tak a jaké budu potřebovat štětce dneska? Takže, mám připravené dva vějířky. Je to z toho důvodu, že jeden budu mít vlastně na tmavou barvu, jo, na tmu v tom stromu, a druhý na prosvětlení. Tak, potom ještě mám teda špachtli, jo, takovouhle krásnou špachtli. Ta bude na kmen stromu. Tak, jaké potřebuju barvy? Tak, štětec je pryč. Takže si vezmu jiný. Tak. Takže já tady mám takovouhle barvu, já vám je roztahnu špachtlí, abyste viděli. Takže tahle ta barvička, to je vlastně horská směs. Jo, horská směs, nechá se koupit přímo v tubě, skládá se ze tří barev. Jo, je to vlastně tmavě hnědá, pruská modrá a alizarinová jako karmín. Jo. Pak tady mám světle zelenou, kadmiovou žlutou, tahle barvička, tu znáte už z minulého dílu, to je tekutá olejová podkladová barva, jo, potom řeknu, na co ji budeme potřebovat. Pak tady mám teda sienu tmavou a titanovou bílou. Jo. Tyhle dvě barvy budou na kmen stromu, tohle bude na základ stromu, ta horská směs. S tou zelenou si tu horskou směs trošičku vylepším. Jo. Takže rovnou si můžu vzít takhle kousíček tý zelený a přendat si to tý horský směsi nebo horskému mixu. Tak, vezmu si paletu. Tak a začínám teda vějířkem. Jo? Tak, začínám vějířkem. Takže naberu si barvu. Jo? Tu tmavou. A můžu si ji rovnou míchnout takhle krásně s tou zelenou. Jo? Tak. Takhle zavlňte s tím štětcem v té barvě, aby se dobře promíchaly a aby se dobře nabrala do toho štětce. Jo? Vy potřebujete ten štětec takhle slepit, takže on bude mít krásný takový břit. Tak a teď pozor. Nejdřív potřebujete udělat špičku stromu. Nejlépe se to dělá tak, že zvednete ten štětec špičkou vejš než ty chlupy, tak a takhle natisknete špičku. Není to prosím vám žádný tah štětcem, jo? Jenom se chytnete, takhle prohnete ty chlupy a zvednete to, jo? Takže máte takovou krásnou rovnou špičku, jo? Tak, já si přiberu barvu. Tak a jedeme. Já se přetočím teda zase takhle, abyste dobře viděli. Takže pracuju s tou nabranou barvou v tom štětci, ale pouze tou špičkou toho vějířku. Takže se dívejte, jak držím ten štětec. Jo, to je důležitý. Vynechám kus té špičky a začnu dělat nátisky větví. Jo. Představte si, že je tam vlastně jakoby ten kmen a vy ho potřebujete obtočit těma větvema. Takže já dělám vlastně jenom nátisky tím štětcem a jenom to prohybám na těch chlupech. Jo? Takhle je to pomalu. Jo? Když vám bude docházet barva, tak si štěteček otočíte. Takže pozor, já jsem téměř ve stejném úhlu
pouze když jdu dolů, tak vlastně jakoby do šroubovice přetáčím ten vějířek. Není to tak, že bych tady takhle nějak jako skotačil s tím štětcem. Vůbec ne, to byste měli potom ten strom krásně děravej. Jo? Takže pořád jsem v kontaktu s tím stromem. Jo? A čím jsem níž, tak zvětšuju tlak na ten štětec. Jo, záleží, jak široký je ten strom chcete udělat. Tady se počítá teda i s nějakým tím podrostem, jo, takže tady jsou vlastně takhle ty větve. Takže pak si přibírám další barvu na štětec, jo, a jedeme znova. Takže, abyste to dobře viděli, takže třeba takhle, takže natisknu tu špičku, přetočím štětec. Tak. Tak a už jsou tam dva, jo. Tak, tady můžu udělat další smrk. Ten může být takhle vepředu, jo. Takže ještě jednou. Vezmu, natisknu, odendám, přetočím, držím za růžek a jenom to prohybám na těch chlupech a odendávám. Nejsou to žádný tahy štětcem. Jo, takže to jenom takhle prohybám na těch chlupech. Podle toho, jak hodně přitlačíte, tak hodně se vám spustí barvy samozřejmě. Jo. Když vám dochází ta barva, tak si ten štětec přetočíte. Jo. A uděláte si takhle bohatý smrk. Jo, jak jsem říkal, tak tady vlastně dole u toho smrku se v tomhle případě počítá i teda s nějakým podrostem. Jo. Takže ještě jeden tady. Tak. A už nám tady roste krásný lesík. Takže nejdřív základová barva, to znamená horská směs plus ta světlá zelená. Když už mám teda nějaký ten strom nebo lesík takhle krásně připravený, tak si beru špachtli a jdu míchat sienu plus tu titanovou bílou. Jo? Můžu vzít rovnou třeba takhle oba ty bobíky a rozmáznu to. Seberu to a znova to rozmáznu. Jo? Případně můžete ještě takhle křížem, ale víc jak čtyřikrát ne, protože pak už by toho byla jednolitá vrstva. Tak, teď pozor. Takhle vstupuju, jo? To už pachtlí do té barvy, lehučce popojedu, takže si naberu takovou malou ruličku. Tak a od spoda, kde je to nejširší, tam si nalepím tu špachtli a troušíček, jakoby kousíček ucukru, jo? Tak. Tam, kde mi prosítá ten kmen, jo? Nebudu dělat úplně celistvě všude. Tak. Takže tímhle s tím způsobem připravíte teda ty kmeny. Jo. Tak. To, co vám zbyli na špachtli, tak si můžete vlastně udělat jakoby nějaký ty malý stromky. Jo. Do toho podrostu. Tak. Odkládám špachtli a beru vějířek. Ten čistý, ten druhý. Tak. A teď přichází do hry už tahleta bílá, jo, ta měkká. Je to z toho důvodu, že ji použiju jako médium, abych trošičku změkčil zelenou a tadyhle tu žlutou. Tady totiž teď mám tmu, jo, v těch stromech je ta tma a potřebuji vytáhnout ty nasvětlené větve dopředu, jo. Tady budu počítat s tím, že mi třeba jde světlo z pravé strany, jo. Tak a mám tam silnou vrstvu,
Jo, ty základové barvy. To znamená, že by se mi tam těžko stejná hustota nebo viskozita té barvy spouštěla do téhle vrstvy. Takže ji potřebuji trošičku změkčit a malinko zesvětlit. Takže naberu si tadyhle tu měkkou bílou do štětce, přiberu si zelenou. Jo. Tak, takhle na plocho. Tak, vezmu si víc barvy. Takže mám poměrně dost barvy na štětci a teď opatrně. Jo, takže si prosvětlím tu špičku a znova přetočím ten štětec. Ale pokud mi jde světlo víc z té pravé strany, tak budu nasvětlovat jenom strom z pravé strany a vepředu. Jo? Tu levou stranu nechám temnější. Jo? Bude se vám to špinit o barvu toho podkladu, jo? Takže je potřeba vždycky si přibrat tu barvu novou. Jo? Tak. Opatrně růžkem začínám prosvětlovat ten strom, jo? Tak, tenhle ten je vzadu. Znovu si přiberu barvu. Tak. Tak, tenhle ten je mladý, ten je vepředu. Jo, ten kmen, ten se vám tam krásně také zapracuje. Tak, tady může být ještě nějaký taky malinký. Tak. A vy tam potřebujete hlavně, když děláte lesík, tak nechat tu tmu dovnitř toho lesa pěkně. Jo, ať je to tam hezky tmavý. Takže, znova si přiberu barvu. Tak, udělám si tenhle ten. Prosvětlím si ho. Tak. Tak, takže takhle jsem si krásně prosvětlil ty stromy. Když chcete to opravdu moc hezký letní ty stromy, tak si otřete přebytek téhle barvy, vezmete si znova měkkou bílou, přidáte si žlutou, budete mít takovou jakoby hodně jarní hráškovou barvu, to znamená tam, kde jde přímé slunce, tak je krásně takhle světlá barva. Pozor na příliš silnou vrstvu, jo, abyste si tam neudělali ten nátisk veliký moc. Tak. A jenom ty vršky, tam, kde budete chtít, tak si můžete trošičku prosvětlit ještě, jo. Tak. Zase špiní se to o ten podklad, takže pozor na to. Ten si teda ještě taky trošku prosvětlím. Tak. No, a tímhle způsobem uděláte takovýhle jednoduchý smrk. Ještě jsem zapomněl na ten, že jo? Takže ještě tenhle ten. Aby mu bylo smutno, jen tak zlehka, tady ho kreje už ten druhý strom. To, co vám zbyde na štětci, tak můžete použít na lehký zatravnění, takže také ho zvednete hodně na výšku. A takovýmhle jednoduchým nátiskem, jo, pozor, abyste tam neměli příliš mnoho barvy,
tak si vlastně můžete udělat takovou jakoby loučku před tím lesíkem. Jo? Takže cvičte stromy, ať se vám takhle daří. Jo? Tady máte teda barvy. Zapomněl jsem říct, že vlastně ta hnědá s tou bílou má udělat jakoby takový mramor. Jo? Aby byla vidět ta kůra těch stromů, na kterou vám dopadá to světlo. Tak. No. A těším se na vás při dalším dílu. Malujte si pro radost. No a trénujte. Takže mějte se hezky a malujte si pro radost.